říkala jsem si, že tady dlouho nebyly žádní oblíbenci, co se týče kosmetiky, případně parfému, nebo knížek, nebo čehokoliv jiného, co s tím souvisí, tak proč si po novém roce nedat nějaký oblíbence, který používám už strašně dlouho, nebo co jsem si oblíbila za poslední dobu, nebo co jsem třeba přečetla, tak jdeme na to. Já jsem se tady toho vyložila docela dost s tím, že teďka asi začnu nejdřív jakoby pečující kosmetikou, pak se přesuneme na tu dekorativku, jako to většinou takhle mám srazený. No a co se týče pečující kosmetiky, tak tady začnu asi u faceu. S tím, že tady mám věci, které používám aktuálně už nějakou dobu, mám je vyzkoušený skoro, třeba už některý i dobraný, co tady koukám, tudíž si myslím, že jsem schopná vám říct, co a jak. Je pravda ale, že tyhle ty dvě věci první, které vám ukážu, tak mám dovežený z Polska, ale myslím si, ať jsem potom nepátrala, že je možný, že by se dali teďka sehnat na Hebe a stránkách o kosmetice, která je právě jakoby polského původu. To znamená, myslím si, že jsou tam nové dohledatelné a věřím, že vlastně Evelyn je i značka, která se dá sehnat u nás. To znamená, případně doporučuji juknout, pokud vás to zaujalo, a jinak, pokud byste do Polska, tak v drogerce tam seženete, ale myslím si, že zrovna to Hebe je docela velká šance, že to tam budou mít. První, co tady mám, tak je tady tato pěna na obličej, která je teda kokosová. Je to teda značka Evelyn Cosmetics, je to Rich Coconut, delikátná kokosová pěnka do myčí a tvarži. Nejsem úplně po polšky, ale myslím si, že je jasný, o co jde. Já už jsem říkala několikrát, že mám ráda jakýkoliv mycí gely nebo pěny na obličeji, že to je něco, co je pro mě naprosto běžnou rutinou. Já mám od CeraVe ten obří gel, ten mám na vaně, když se večer koupu. A samozřejmě, když ráno si potřebuji umýt v obličeji, tak tady mám k dispozici právě tenhle ten evelyňácký. On velice hezky příjemně kokosově voní. Není to úplně jako typická kokosová vůně, ale je tam takový jako nádech, takový kokosový pěny. Je to velice jemňounký, příjemný, nezanechává to takový ten jako vyschlej v obličeji a opravdu super pěna na mytí. Já už podle mě jsem tak někde jako v půlce s používáním, takže můžu říct, že jsem s ní velice spokojená a jsem ráda, že jsem si ji právě v Polsku, myslím, že jsem si ji kupovala v Rossmanu, anebo v nějaký tý jako trafice, kde byly i drogerkové věci a jiné záležitosti, takový mixle, pixle a bylo to super. A jinak je to teda ještě bioorganic 100%, takže to je taky jako skvělá věc. Samozřejmě většinou s pěnou se používá i nějakým tonikum nebo micelárka. Já tady mám zase opět doveženou z Polska. Je to teda takovýhle docela velký balení, 300 ml. Je to teda značka Biotanic Ecologic, což ingredience jsou z 97% přírodní. A je to taková jakoby micelární voda a probiotika Lindenflower Extract. Takže má to v sobě ještě nějaký ten extrakt. A je to vegan, probiotic formula a dermatologicky testováno. Takže zase je to takovej jako healthy kousek, bych řekla. A jo, je to teda z lipy, takže to by to mělo vypadat lipový květ, abych nekecala. A zase je to velice taková jemná, příjemná vůně, nic agresivního, což prostě u tady těch přírodních prostě kosmetických kousků je. A já už zase vidíte to, když to takhle vám přiblížím, tak já jsem už skoro tady na konci. To znamená, že opravdu jsem s ní spokojená, používám ji teďka celou dobu a hezky dočistí tu pleť, takže super. Dva skvělý kousky z Polska a jak říkám, pokud vás zaujaly, docela bych se koukla právě na Hebe stránky, Hebe Cosmetics, jestli se tam nebudou dát najít, je to možné. Kousek, na který já nedám dopustit a teďka jsem si ho vlastně dokupovala zase ve dvou baleních, vy ho ode mě znáte, je tady to dvoufázový odlečovadlo od Žaji, je to teda z té řady kozí řada a co se týče prostě toho, já už jsem to říkala milionkrát, vy co mě sledujete, tak víte, je to prostě neolejový dvoufázový odlečovadlo, který naprosto perfektně odlečuje jakýkoliv dlouhotrvající nebo klasický make-up, nepálí a nedráží oči a prostě já jsem si ho strašně oblíbila a proto už jsem se ho kupovala milionkrát, tudíž za mě je opravdu osvědčený, hodně osvědčený kousek, který mám velice ráda.
Pak tady mám dva kousky opět od Jai. Jsou to z té řady Nature Care Spa, takový tyhle ty pěkný. Ono to je nám Nature Care, ale je to teda ten Bioactivity Vegan Extract from Olive. Je to teda zase, co se týče složení, velice pěkný složení, tady dokonce 99% přírodních olejů. Já tady mám tenhleto sérum, který je na obličej a na krk, a potom tenhle ten face scrub, který je taky naprosto výborný. Vidíte, že v obě, když to steče, tak v obě používám. A tohle ten scrub není úplně tak jako ostrý, tudíž pokud máte jemnou pleť a bojíte se, aby vám to tu pokožku jako nepodráždilo, tak si myslím, že tohle je ideální věc. Velice hezky příjemný, krásně tu pleť jako dočistí a zbaví těch nečistot nebo těch odumřelých částí, na což ty scruby a peelingy jsou. Takže jsem s ním velice spokojená a docela šlape na paty tomu kozímu, který já mám velice ráda s těma křemičitavýma kouskama, který jsou takový hrubší. No a tady to sérum je velice příjemný a jemný a je to teda koncentrovaný sérum na obličej a na krk, takže můžete použít na obě varianty. A je to zase velice hezká, jemná vůně takových citrusů a květů. A zase značka, kterou mám taky velice ráda, tak je Renovality. Já mám od nich tady tu růžovou vodu, taky už asi druhý nebo třetí balení. A potom tenhle ten skvělej hydratační krém, který se obávám, že mi za chvilku dojde. Co se týče té růžové vody, tak tam prostě já ji používám ráno, večer. Je výborná na osvěžení a probuzení pleti, takže za mě jako skvělej kousek, a který prostě už potřebuju v péči o pleť prostě mít. No a ten hydratační krém, tak zase nejenom, že to má jako přírodní složení a je teda i s kyselinou hyaluronovou, je to velice jemná formulka, která se krásně vstřebává a hezky zhydratuje tu pleť. A zase tady mluvíme vlastně o dvou produktech, které jsou přírodního rázu, tudíž pro vaši pleť úplně jako super, a musím říct, že Jaya a Renovality jsou jako asi taky značky, které používám teď. Tak, další věc, kterou jste u mě mohli vidět, tak abych tady ukázala taky nějaký sérum, co se týče, nebo krémík na oční okolí, tak je to tenhle ten od Balea Aqua Augen Roll On, což je super prostě krém na oční okolí, nebo spíš takovej gelík, který má tu kuličku, která hezky chladí i to okolí, když jezdíte kolem. A ten gel je velice příjemný, má takovou tu jako fakt, jak to říct, gelikovito vodovou texturu, která hezky tak jako to oční okolí probudí, takže toto je věc, který, já už mám druhý balení, ale já jsem říkala už několikrát, ono strašně dlouho vydrží, ono to má sice nějakých 15 ml, ale já teda nejsem zvyklá, že bych si toho kolem těch očí lila litry, tudíž mi stačí trošku a úplně v pohodě a hlavně je příjemně, jak ta kulička je chladivá, takže to je paráda. No ale pokud byste chtěli něco dražšího a máte rádi značku L'Oréal, tak tady mám tohleto sérum na oči, což je tady to Revitalift Filler Hyaluronic Acid, což je takový tohleto profláknutý sérum, který se používá na oční okolí a který má právě, abyste to viděli pořádně, takový tři kuličky. Vy to asi také neuvidíte, já to budu muset vzít do ruky. Takhle. Tyhle ty tři kuličky, které jsou samozřejmě taky chladivý, kterýma nanášíte ten produkt, on je takovej, jak to říct, hodně vodičkovitý. Má to velice, velice úplně jemnou parfemaci. A tohleto, dejme tomu sérum na oční okolí, je velice chválený tím, že má perfektní výsledky. Ono by mělo vyhlazovat ty droboučky, vrásečky kolem očí, který já teda musím ještě klepnout. Nejsou mým případem, já to mám trošičku vycpaný tím, že nejsem úplně jako vychrtlík, tudíž ty vrásky se tak úplně neobjevujou, v tom vidím velkou výhodu. A jinak musím říct, že to je velice příjemný a zase to má úplně podobný systém jako tady ten Augen, jenomže samozřejmě tohle to stojí pár korun, zatímco tohle to většinou scháníte v nějaký akci, aby to nestálo dardu, a myslím, že i tak mě to vyšlo nějaký necelý 300, ale zase je to produkt, který nevyplácáte během týdne a už ho mám doma docela dlouho, ale já to tak jako různě střídám podle chuti, ale říkala jsem si, že bych měla se spíš zaměřit na to, že ho fakt jako využívat
čistě za sebou jenom tady ten. Takže myslím si, že tohleto na ty oční okolí, pokud nevyhledáváte něco mastného, což já mít nemůžu, tak je jako skvělý. Já potřebuji, aby to bylo taky gelikovitý, vodovitý, což tyhle ty dvě séra jsou, takže ideál. Po Vánocích já jsem si udělala radost s sadou od Estée Lauder, což byla taková mini sada, nebo stále je mini sada, pečující kosmetiky, kdy tam bylo to jejich samozřejmě profláknutý Night Repair sérum, tady to maličký, který má asi 7 ml, ano, nepletu se, potom tam je Revitalizing Supreme krém, takovejhle, který má kolik? 15 ml. No a poslední, co tam bylo, tak je jejich Estée Lauder Advanced Night Repair Eye, což je zase krémíček, který je teda určený na oční okolí. Já už jsem měla tu možnost vyzkoušet právě to Night Repair sérum od Estée Lauder, takže jsem si říkala, že bych docela ráda zkusila celou tady tu řadu. Já jsem teďka ve stavu, že používám momentálně teď v tuhle chvíli jenom tuhle tu řadu, a myslím si, že už je to skoro týden, co to jedu. A ač je to takový maličký, by se to mohlo zdát, že vám to jako nevystačí, tak tam ty produkty stále jsou. To sérum je takový, jak to jako říct, lehce zakalený, zase takovýho toho gelíkovitýho rázu a úplně vám stačí ta jedna pipetka a úplně super, takže to používám. Potom samozřejmě krémík, toho je tam docela taky dost na to, že to je prostě nějakých 15, nebo kolik, 15 ml. Velice příjemný krém. No a tohle to mně přijde taky super, což je zase taková jako gelíkovitá textura toho krému na to oční okolí. Já si to nadám takovou špachtičkou, abych do toho nešmatlala. A je tam toho taky vlastně dost a funguje to výborně, nebo respektive takhle. Jsem s tím velice spokojená. Používám to asi cirka týden. Dívím se, že tam prostě ty produkty ještě jsou a to jako není tak, že bych jako šetřila, prostě použiju to množství, co potřebuju. Ono to i vypadá velice hezky, já říkám trošičku jako luxusněji. Ono samozřejmě ty velký balení nejsou žádná levná záležitost, to noční sérum. A velký balení stojí přes 1000 rozhodně. Samozřejmě opět ono vám to nějakou dobu vydrží, ale pokud nemáte šanci si něco takového koupit, nebo na to prostě nemáte, tak chápu, že tohleto je úplně jako mimo vaši nějakou komfortní zónu. Já taky si tohle nekupuju pravidelně, tohleto bylo fakt, že to měli v nějaký slevě, tím pádem mě tady ty tři kusy, ač maličký, tak vyšlo něco kolem 5 kg, ale myslím si, že třeba pokud to někdo chce vyzkoušet a zjistit, jestli mu to vyhovuje, tak si myslím, že tohle je jako ideální velikost a balení za tu cenu. Takže super a já jsem zvědavá, kdy to úplně dopotřebuju, kdy jako bude finish, jak dlouho to teda nakonec tohle malé balení vydrží. No a uvidíme, třeba zase časem pořídím něco většího, abych mohla vám poreferovat, jestli to fakt stojí za to. No a poslední zpečující kosmetiky, co tady mám, tak to bude hlavně pro ty z vás, kteří máte v okolí Action. A já musím opravdu neskutečně vychválit tyhle ty masky. Jsou to takovýhle masky. Ještě mi chybí třetí do Foroty, což je maska, která je s kaviárem. Tady je laníž, tady jsou vejce. A musím říct, že na to, kolik jsem už různých těch masek z Actionu zkusila, tak tyhle ty si tam kupuju pravidelně, protože jsou prostě podle mě úplně jako nej. Takže za tady ty můžu dát ruku do ohně, já mám pocit, že stojí něco kolem 18-19 korun, tady ta jedna maska. A je opravdu wow, takže s těch mám velkou radost. A je to teda něco, co si tam beru fakt pravidelně, už mám XT balení. Taková Martě Racko by vám to mohla odpřísáhnout, protože to je používá taky, tím jí zdravím. A myslím si, že jako super za tu cenu, co to dělá, tak jako paráda, krásně, jako hydratujou, vyživujou. Tady je for soften skin, helps soothe dry skin, jo. Tak tady to je pro suchou pleť, tady to, abyste měli jako jemnou pleť. A myslím si, že ten kaviár je taky pro nějakou jako hydrataci nebo něco takového. Skvělá maska, prostě, with truffle, with egg white, to je s bílkem, to je prostě s lanýžem a ještě s kaviárem. Takže pokud máte ve svém okolí Action, určitě po nich koupněte. No a ještě další věc, kterou bych tu chtěla zmínit, tak jsou věci na vlasy, což si myslím, že jako já teď velice často používám. Tím, že buď si vlasy teda točím tou trojkulmou, tak lak je pro mě nezbytnost, aby mi to vydrželo.
Já miluji ten Taft, prostě ten pitkovej červený power, ten je prostě výborný a drží prostě skvěle. Prostě jo, to prostě není za mě lepší lak, který by tolik držel účes, aby to prostě nepadalo a drželo to ten tvar, co chci. Což já, když to natočím, tak opravdu nechci z toho mít chcíplý nějaký kudrlinky, ale aby to prostě mělo to, co jsem si ráno udělala na hlavě, aby to bylo i odpoledne. No a další věc, kterou teda teďka hodně využívám, tak je batisták, což je podle mě opravdu, jsem zjistila, nejlepší suchý šampon, který můžete používat. Protože já, když si třeba natočím ty vlasy, tak třeba opravdu, když jsem hodně líná a chci to udržet co nejvíc fresh, tak 5 dní se nemusím mít hlavu, což je u mě neskutečný počin, jinak jsem si vždycky mala hlavu obden, nebo někdy i každý den. Ale s těma natočenýma vlasama mi tě vydrží dlouho. Tady tyhle ty osvěžím, tak třeba tak obden si teda umyju hlavu, protože prostě ten pocit. Ale musím říct, že tyhle ty dvě věci mám opravdu hojně vyzkoušený a můžu za ně dát ruku do ohně. Další věc, kterou naprosto zbožňuju a kterou teda využívám, protože s tímhle tím jsem měla vždycky problém, tak je tato tělový máslo od Žaji samozřejmě. Je toto pomerančový, který naprosto nádherně voní. Není to taká ta jako přemrštěná umělá vůně pomeranče, ale fakt krásná vůně pomeranče, kdy u těch tělových pumpiček mě vyhovuje právě ta pumpička, že nemusím někam šmatlat, někde něco vyndávat, mít to za nechtama. To je věc, co mě jako nevyhovuje, tudíž i to balení je za mě úplně super, takže já vyhledávám i u tady těch věcí, aby to bylo s pumpičkou, protože prostě jo. A paráda, takže za mě skvělý tělový máslo, který jsem schopná opravdu dopotřebovat, protože jinak jsem s tím občas měla problém a zapomínám na to, ale u tohohle toho prostě to jde samo. Do mě sledujete už nějakou dobu, tak víte, že mám ráda a produkty do koupele, miluju různý šumivý bomby, pěny, soli a nevím co všecko možného. A myslím si, že prostě nadpustit si vanu je obrovský relax a skvělá věc. A já jsem před nějakou dobu někdy navazovala spolupráci s Kačenkou z KM Produkt, která právě dělá sama tyhle ty šumivý úžasné věci, které jste mohli u mě vidět. No ale jenomže Kačka nějak zapracovala a změnila úplně design a prostě vrhla se na tom do toho pohlavě. A z KM Produkt je Balneum značka. A mě tenkrát od Kačí před Vánocema přišly nějaký produkty. A já jsem si říkala, že bych vám měla rozhodně tady ukázat, aspoň některý, protože něco už jsem použila. A jsou to prostě šumivky, mejdla a sůl do koupele, kdy Kačí úplně jako změnila ten design a vypadá to naprosto božsky. Tohle to mi přicházelo před Vánocema, má to i takhle udělaný prostě na 3D tiskárně ten obal a uvnitř je samozřejmě ta úžasná šumivka, která má udělaný ten vzor té cesmíny. Samozřejmě ty šumivky naprosto božsky voněj, perfektně fungujou a rozhodně se hodlám tvrdit, že se vyrovnají bombám od Lush, akorát nestojí prostě takovou raketu a pokud nemáte možnost a nebo nechcete utrácet za to, tak si myslím, že podpořit někoho, kdo se věnuje takovýhle práci a je to pro něj vášen, si myslím, že je skvělý. Pak tady mám takovouhle krásnou oranžovou třeba bombu, takže tak. No a věc, která mě úplně nadchla, tak je tady to mýdlo. Já ho musím vyndat. A je to teda masážní mýdlo, které je vhodné na ruce i tělo. Je to 24x boss s plátkovým zlatem a luxusní vůní pánského parfému. Wow. A je to takováhle nádhera. Podívejte se na to. To je prostě naprosto dokonalý, krásný. Božsky voní, fakt jako pánský parfém, což já mám jako hrozně ráda. Že pokud se toho nebojíte, tak... Oh, bomba. Takže to je třeba i takovýhle mýdlo. No a poslední, co tady mám, je takováhle krásná sůl do koupele. Čas na uvolnění, koupelová sůl pro relaxaci i mysl. A je to teda Tropic s letní vůní tropických citrusů. Takže určitě, pokud neznáte Balneum, já vám dám dolů do komentářů, nebo do komentářů, dolů do popisku, odkaz na Kačenku a určitě na to jukněte, protože tam je velký výběr krásných bomb nebo právě věcí pro relax, masáž těla anebo solí do koupele. Tak a pojďme se přesunout teda na dekorativku, co stále neustále používám, co mám ráda a co prostě je za mě super. Tak začnu pudrem, je to tenhle ten matte
Mattifying od Essence Powder. Je to kompaktní pudr, který je velice jemňonce namletej, já už mám zase několikátý balení, tohleto je odstín Perfect Beige, s tím, že za mě podle mě velice dobře matuje pleť, pokud potřebujete hezky tu pleť jako sjednotí, a já vlastně už strašně dlouho nepoužívám žádný make-up, jenom pudr, nějak jsem se na to jako zvykla a make-up jsem na sobě neměla hrozně dlouho, takže já jdu vždycky jenom jako korektor, pudr, bronzer a tvářenku. Korektor, který tady teďka mám, tak jsem chtěla schválně vyzkoušet, protože na TikToku projel docela dost, že byl hodně chválený. A Marťas mi ho taky doporučoval, že je super. A je to teda tenhle ten korektor, který je ale z Actionu. Tudíž zase je to spíš pro ty z vás, který máte Action. Je to teda značka Max & More, vůbec nevím. A já mám teda Light Sand 104. Je to opravdu takovej světlonký korektor, který ale musím říct, že za prvý, to je věc, která mě u takovýhle jako věcí zajímá, protože přece jenom Action není úplně klasická jako drogerka. Je to něco, co by člověk si měl vždycky jako ověřit, očuchat a tak, takže já to vždycky jako dělám, když to není úplně jako klasicky z DMK, z Dorsmenu nebo z nějaký jiný jako ověřený značky. Tak jsem vždycky jako čmuchala, protože samozřejmě nechcete, aby to mělo divnou vůni, což nemá tenhle ten produkt. Bála jsem se, aby mě třeba z toho nepálili v oči nebo něco takového, taky vůbec ne. Takže tímhle tím takovým tím jako dermatestem to prošlo u mě. A velice hezky kryje, velice dobře se i jako rozblenduje a zapracovává do té pleti. Moje zelenošedivou modrý kruhy pod očima to taky skryje, takže já jsem s ním spokojená. A musím říct, že na to, že stojí asi něco kolem 30 korun, tak vlastně funguje velice dobře, velice jako perfektně. Takže takový tip pro vás, pokud budete v Actionu a chcete něco takového vyzkoušet a nebojte se toho, jako já jsem si zkusila, že jako OK, tak doporučuju. Tak tvářenku, kterou mám teďka hodně oblíbenou, tak je tvářenka, která projela hodně Instagramem a je to teda Cheek Lover Blush, což je tady ta krásná šťavnatá tvářenka od Catrice. Je to tady ta Blooming Hibiscus tvářenka, taková nádherná s tím zlatavým prostě odstínkem. A ta je prostě krásná. Ona ještě hezčí samozřejmě bude na léto, protože to hezky hází takový lesk a trošku šimr. Ale musím říct, že tady tu tvářenku rozhodně můžu doporučit a za ty prachy je to nádherná, nádherná tvářenka, takže určitě po ní jukněte. Je fakt, že ona se docela dost blbě schání, protože ji všichni chtějí. Já jsem ji tenkrát ulovila v nějakých těch Rossmann slevách a bylo to snad i poslední balení, který tam bylo, takže opravdu tohle to je jako poklad. No a bronzer, který už jste u mě mohli vidět, je tady tenhle ten od Rival Loves Me, což je tady ten Tropical Bronzer, který voní po čokošce, je to takovýhle pěkný prostě bronzřík v čokobarvě, je to teda odstín 01 Waikiki. A já jsem s ním velice spokojená, i hezky drží, takže zase tohle to není úplně nejdražší značka v Rossmanu, nebo jo, v Rossmanu, takže můžete na ní juknout, oni mají docela pěkný a i někdy dost dobrý věci. A vím, že tady mám ještě taky ten rejžový pudr bílej, který je taky jako parádní, hezky matuje, takže rozhodně doporučuji na tuhle tu značku kouknout. Tak, co se týče obočí, tak jsem stále věrná tady týhletý řasenčičce, tak. Make Me Brow od Essence, já mám vždycky odstín, abych nelhala, tady se to vždycky tak blbě hledá, tady, Chocolate Brows, ale myslím, že mám ještě nějaký jiný odstín, ale vždycky je to tady ta tmavě hnědá, ona je to prostě super, taková malá řasenčička, kterou krásně nanesete ten produkt, ono to i zafixuje to v obočí, takže s tou já jsem velice spokojená, ono to stojí něco kolem asi 60-70 korun, 70 asi korun, myslím. Což je super, ono to docela dlouho vydrží a drží velice dobře, takže s tímhletím produktem já jsem moc spokojená, taky to mám jako několikátý balení, takže za mě je na obočí ideálka. Pokud mluvíme o řasence z drogérky, tak se mi osvědčilo, že prostě opravdu úplně nejlepší je tady ta Lush Paradise, tady ta krásná takováhle růžovonka, metalická řasenka, která má takovej ten jako lehonce, dejme tomu jako přesýpací hodiny, ono to taky nepatrný, ale je to tam. Je to takový hustý kartáček, který prostě s těma řasama
udělá to, co má. Často lidi o ní říkají, že rychle vysychá. Mně to teda vůbec nepřijde, já asi prostě vždycky ty řasenky jako vyspotřebuju do mrtě prostě tak, že nemá ani šanci asi vyschnout. Nemůžu tohleto jakoby říct, za mě s tím nemám problém, ale mám ji velice ráda, mám taky. Mám tady ještě starý balení, mám tam ještě balení, který je jako voděodolný, takže to je taky super. Takže za mě tohleto je fakt jako nejřasenka z drogerky. L'Oreal Lash Paradise. Další poklad, který jsem objevila úplně náhodnou, bylo to, že já jsem se vlastně teďka začala dost dělat jako linky oční, což někdy bývá docela jako stres po ránu, ale dobrý. To voko je s tím fakt úplně jiný, mě to fakt jako udělá úplně jako jiný, já dneska teda linky udělaný nemám, ten si říká, že bych taky mohla mít nějakou změnu, ale že to udělá krásný to voko, prostě u mě to je fakt jako velký rozdíl. A dlouho jsem si linky nedělala, pak jsem najednou dostala se chuť si je udělat, takže jsem scháněla nějaký pořádný fix. Super fix je teda i od Maybelline, ale mě tam vadilo, že ten hrutíček je takový strašně dlouhý a až moc pohyblivý. Takže jsem sehnala tady tuhletu, tenhle ten fix na oči. Tenhle Slick and Flick je to teda od Makeup Revolution. Ono to má uvnitř i tu kuličku, abyste to pořádně jako promíchali. A co se týče toho hrotu, tak je takovej kratší a je pevný, tudíž i pro ty z vás, co nemáte úplně jako jistou tu ruku, tak je myslím, že tohle to úplně mnohem ideálnější než ty pohyblivý další hroty, protože prostě tímhle tím vám tak ta ruka jako neujede a ten hrot vás jako nepodělá, když to tak blbě řeknu. Tudíž za mě jako skvělá, drží naprosto perfektně, já jsem ji dávala i na Instagram, že opravdu ráno to namaluju a večer prostě je furt krásně černá, pokud mi samozřejmě neteče oko nebo něco, ale drží, fakt jako drží výborně a jsem s ní maximálně spokojená. Takže to je takový velký objev z drogerky, vůbec jsem o ní nevěděla, ale byl to pokus a vyšel. Tak, od očí se přesouváme dál a to budou rty. Tak, co teďka nejradši používám? Musím říct, že teda dneska mám na sobě tady tuhle tu krásku Yves Saint Laurent. Je to teda odstín 88. Byly to nějaký berry cosi. A zase jsem ji kupovala v Sephoře, v těch slevičkách, kde je to takový krásný fialovo-malinovej šťavnatej odstín. Není to teda matná rtěnka, je jako hydratační, lesklá klasicky, ale musím říct, že je teda úžasná. Příjemná, hezky drží i celou dobu, co to tady jako melu, tak výborně jako drží na těch rtech a je příjemná. A je to krásný odstín, zase něco trošičku jiného. Já jsem teďka hodně často nosila spíš taky jako dohnědá nebo nude odstíny, ale tenhle ten se mi teda moc líbí, takže to je takový můj velký oblíbenec a hlavně radost, protože prostě Yves Saint Laurent rtěnku si nekupuji každý měsíc. Co se týče lesku, tak mám strašně oblíbený tenhle ten od Maybelline. Je to ten Lifter Gloss odstín 003 Moon. Je to krásný lesk v takový hrozně hezký barvičce. Určitě jste na ně mohli narazit. Já už mám trošku pocit, že jako ho dodělávám, protože ho používám hodně často. Ale mně se i strašně líbí ten obal těch lesků a i ta kvalita je výborná. Takže pokud scháníte prostě nějaký příjemný lesk na rty, tak tenhle ten mám teda moc ráda. No a co se rtěnek týče, tak zůstávám věrná tady těmhle těm Catrice černým kráskám, který prostě já mám v několika různých odstínech. Tohle to je třeba 0,30, takovej právě do hněda odstín, který jsem si kupovala a scháněla jsem ho strašně dlouho. A ty rtěnky jsou výborný, jsou matný, krásně držej a jsou velice komfortní na rtech a mám různý odstíny od tady těch hnědejch až po růžový nebo jako rudý odstíny a jsou nádherný všechny. Hlavně i ta rtěnka na to, že je z drogerky, tak vypadá úplně nádherně. Ten obal je krásný a i ty rtěnky uvnitř mají krásný ten matný finish, takže jsem z nich má velice.
No a ještě bych tady měla oblíbence za parfémy. Samozřejmě já jsem teďka nadšená z těch parfémků, co jsem dostala k Vánocům, což je od Lancomu, od toho Marka Jacobse, Perfect a Midnight Treasure. Ty jsou jako úžasný, ale mám tady parfém, který vlastně používám teďka už nějakou dobu. A hrozně jako mi ho všichni chválí taky, stejně jako Arianu. Tak tenhle ten je taková jako temnější verze Ariany. A je to tady tenhle ten úžasný parfém Olympia od Paco Rabanne. Tenhle ten krásný, i v tomto nádherném flakonu. A já teda původně tenhle ten parfém nebyl můj, tenhle ten parfém byl mamky. A samozřejmě mi tady zůstal a musím teda říct, že ta vůně je nádherná. Já jsem jí ho teďka snad pořizovala k nějakým narozeninám jako Vánocům. Teď si nejsem jistá. A musím teda říct, že to byl skvělý kup. Určitě by mě i teďka zajímalo to, jak voní ty ostatní Olympii, protože oni jsou různý typy tělen těch parfémů. A tohle to je zrovna, nevím jaký typ, ale prostě je to takováhle krásná, takovýhle krásný flakon. Vím, že pak je nějaký takový jako květovaný, do zlata víc. Tenhle ten je takový a la mramor. A fakt je to taková krásná, silnější, smyslná ženská vůně, bych to nazvala. A vždycky ženský v práci mi říkají, že vědí, že jsem dorazila do práce, protože cítí v chodbě, na chodbě parfém, což mě jako velice těší. A to mám radost, akorát já to ze sebe vždycky necítím, což mě úplně strašně mrzí. Ale jsem ráda, že evidentně to, že to na sebe stříkám ve velkým, je pak cítit i u ostatních. Tudíž tohleto musím vychválit jako super krásný, nádherně voňavý parfém Olympia. No a jako poslední oblíbence bych teďka zařadila knížky, mám tady dohromady tři, z toho jednu mám přečtenou, druhou mám rozečtenou a třetí mám napůl, že ji čtu a postupně do ní koukám, takže to vám hnedka řeknu, která to je. První, kterou mám přečtenou, tak je Nadělení od Daniela Krejčíka. Já jsem nedávno i dávala, právě jak mě nebylo přes Vánoce dobře, tak jsem začala zase docela číst. A konečně jsem si přečetla tuhle knížku, plus jsem začala číst novou, kterou jsem dostala k svátku. A tahle ta knížka Nadělení od Dana Krejčíka je něco neskutečně milýho, hezkýho, čtivýho, a veselýho, smutného, k zamyšlení, prostě všechno to tam je. Čte se sama, já jsem ji přečetla na dva zátahy a to tu největší část jsem přečetla hnedka po druhý, protože prostě se to čte velice dobře, je to čtivý, já mám Dana moc ráda ho sleduju a prostě tohle si rozhodně doporučuji, abyste si přečetli, protože je to hrozně milá knížka a myslím si, že musí bavit snad každýho, prostě má to velice dobrý ohlasy a vůbec se tomu nedivím, takže tohle je za mě velký, velký dobrý a mám z ní obrovskou radost. Já jsem ji teda dostala v rámci spolupráce s Albatrosem a teďka jsem ji nadělovala i Soničce k Vánocům, protože prostě je další knížka, která prolítla sociálníma sítěma a byla obrovským překvapením a už se tomu vůbec nedivím, protože já jsem někde v půlce, je tady ta knížka od Toma Feltona, což je Draco Malfoy, samozřejmě s kouzelnickou hůlkou, magické dospívání filmového čaroděje. A musím říct, že to je naprosto skvělý. Toma samozřejmě osobně neznám, ale už první, co mě nadchlo, tak Emma Watson, a.k.a. Hermiona, tam má předmluvu. A mluví tam o Tomovi strašně hezky. Evidentně ten jejich vztah byl a je velice hezký a přátelský a láskyplný, takže super. A je to velice pěkný, vlastně seznamujete se s příběhem Toma, jak ho dětstvím, o tom, jak natáčel právě Harryho Pottera a veškeré věci, které třeba člověk ani nevěděl, netušil a který se dozvíte právě jenom díky téhle knížce. A ta knížka má teda velký ovace o tom, že nikdo nečekal, že tady Draco napíše něco tak dobrýho. Takže pokud máte rádi typy těch knížek nebo jste nadšenci do Harryho Pottera a chcete si něco takového přečíst, tak tohle rozhodně doporučuji. Jsem sice v půlce, ale musím říct, že mě to velice baví. No a poslední knížka, kterou já jsem dostala k Vánocům a myslím, že můžu označit, že jsem ji dostala vlastně svým způsobem od Ježíška, a.k.a. Kájovo maminky, protože tam má tyhle ty věci taky ráda a já taky. Tak je tady ta knížka horoskopů na rok 23 pro jednotlivá znamení, rok o zemi, o vodě a o našich kořenech. A je to samozřejmě situovaný na jednotlivý a znamení a je tam měsíc po měsíci.
a veškeré informace týkající se právě toho vašeho znamení. A já se přiznám, mám tyhle ty věci ráda. Ráda si je přečtu, ráda a vždycky si jako připomínám, koukám na to, jestli se mi tam něco třeba jako nepotvrdilo, nebo nějakým způsobem to jako nesedí, takže tím pádem já mám tady ty knížky fakt jako ráda a ráda do nich koukám, ráda koukám do snářů, tak tohle je něco, co mě jako baví, tudíž mám velkou radost, že jsem dostala právě tady tu knížku. Já teda paní Blaženu Boháčovou neznám, ale právě Kajou maminka mi říkala, že ji sleduje a že ona nemá ty různý jako předpovědi a věci týkající se těch znamení a informací vůbec špatný, takže má v ní důvěru takovou jako, proto jsem dostala právě knížku o jednotlivých znameních od ní. Já už jsem si četla nějaký úvod, četla jsem si informace na měsíc leden, tak uvidíme, co to všechno přinese do budoucna. Tak, to už bylo všechno, to byly všechny oblíbence, které jsem chtěla ukázat, se kterými jsem vás chtěla představit, případně vám o nich poreferovat. A ono už se nám strašně změnilo zase počasí, už prostě tady bývá, už tady je šero. Ale naštěstí já tady mám daný světlo, tak ještě jako je to dobrý, ale prostě vůbec cítím, jak už kolem mě ta tma a jenom tady na mě svítí tenhle ten malý ring light, takže katastrofa točit ty videa takhle v zimě. Co se dá dělat? A to je teprve kolik? Bude 3:45, prosím pěkně, jo. Hrůza. No, vrátím se k těm oblíbencům, takže určitě zase budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli jsme se v něčem shodli. A nebo co třeba jsou vaši oblíbenci za rok 2022, případně s čím se posouváte dál do roku 2023, protože to je vaše topka. No takže já doufám, že se vám video líbilo, určitě dejte vědět, co vy a vaši oblíbenci, dejte like nebo odběr, pokud mě ještě neodbíráte a my se zase brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, pa pa.